Čau, tě zdravím, moje jméno je Dom, ty právě sedíš v Food Shop a vítáme tě u dalšího Sneaker Talku, kde tentokrát se nacházíme doma u Patuny, kterýho některý z vás určitě můžou znát minimálně z Instagramu, protože víme, že má hodně zajímavých kousků, ale zároveň má vlastně i celkem jakoby general release, který má spousta lidí, ale to jenom potvrzuje jeho passion ke sneakers a pojďme se asi do toho rovnou pustit, kouknout se, co tady máš, si začneme tady ze zádu. Začneme od toho nejoblíbenějšího. Máš dost šestek, koukám. Tak šestky jsou zrovna můj nejoblíbenější model ze všech vlastně retro Jordanů. Když jsem začal sbírat úplně jako první. Konkrétně nejoblíbenější jsou Black Infrared, to byly třeba moje čtvrtý tenisky, který jsem si vlastně koupil, když jsem začal sbírat. Takže k těm mám asi největší vztah. Co říkáš na to, jak se teď vracej k All-Star Gameu? A vlastně budou mít nějaký jer na patě, budou víc to červený, což je pro mě docela třeba dream. A líbí se ti víc jakoby ty červený nebo tyhle, ty víc infrared? Spíš víc ty infrared, to se mi líbí asi víc. Jsem hlavně rád, že to vlastně dostane zpátky nějaký jer dozadu. Což vlastně každýho vlastně sneakerhead a kolektora sen prostě mít boty z Nike je. A proč ty dost nosíš ty šestky vzhledem k tomu vlastně, jak se nějakou tou dobou formuje ta móda a všechno, tak samozřejmě to ovlivňuje jako ten sneaker taste. Občas se vytáhnu určitě, už ne tak často jako dřív, přece jen toho mám jakoby hodně a snažím se to furt jakoby střídat, ale v poslední době víc jakoby nosím jakoby runningový siluety a nízký boty, než teďka ty retro Jordany, no, tyhle si prostě víc šetřím, aby toho víc líta. Jasně, jasně, ale je to fajn, že to mít jako ve sbírce, protože model vlastně, šestý model Michael Jordana je minimálně dost ikonický tím, jak vypadá a hlavně v něm to určitě, první no. prsten. Takže hlavně se i skvěle nosej. A celkově ten tvar, všechno se mi na té botě líbí, je to prostě moje nejoblíbenější. Vyzvedám model, který kdy vyšel. Ale koukám, že třeba nemáš white infrareddy. Který jakoby, když máš blacky, tak bych řekl, že ti chybí. White infrareddy jsem měl, akorát byly v takovém dost bídným stavu, kde jsem pak za něco vyměnil a chtěl jsem si koupit nový. Jasně. To samý jsem byl i s těma Sport Blue, vlastně, který jsem taky měl, to byl taky strašně zničený. Taky jsem si pak chtěl sehnat vlastně do deadstocku, ale ještě jsem se k tomu nedostal, vždycky mi do toho skočil jiný release. A to jsou tenisky, které se dají sehnat celkem za dobrou cenu dneska, takže to, přesně. Což na rozdíl třeba hned po tím vlastně vidíme ty Carminy, které jsou do dneška celkem drahý, by jsem řekl, byly vždycky jakoby dražší. Ty jsem sehnal za skvělou cenu. Sehnal jsem je za 4,5 tisíce, byly vlastně ve Vendorsu stavu, měl jsem je s krabicí se vším. Takže myslím si, že před těma třema rokama jako 4,5 tisíce za Carminy dost jako skvělá cena. Dneska to už by se dali sehnat i za 3,5 třeba, protože už to dneska tolik jakoby lidi necení. Já už to tolik nesleduju úplně ty šestky popravdě, ale myslím si, že zrovna ty Carminy se furt jakoby trošku nějak držejí cenově pořád. Já jsem je jako vydával za nějakých třeba 150 euro klidně, no, nějakých zahraničních skupinách, nový třeba za retail. No. Už to není jakoby jako dřív. Ještě cením, jak jsi zdal na spodní tkaničku ten lace lock, to zná jenom OG sneakerhead, protože ono, když to je nahoře, je to zavázaný přes ten lace lock, to nevypadá moc dobře a právě vždycky se dělalo, že se to dávalo dolů. Mám to na všech, protože mi to nebaví celý. Jasně, jasně. Vyndávat zpátky, no, tady jo. Pak máš ty Infrared 23, což byly taky celkem zácní, ty vlastně neměly release ani úplně původně v Čechách. Neměly vůbec v Čechách release. To byly taky, potuším, nějaký šestý, sedmý tenisky, co jsem si koupil, ty mám od Petra Votavy, vlastně ten mi sehnal původně za nějakých asi 6 tisíc, takže taky dost dobrá cena na to, že byly nový a to je vlastně v té době skoro nikdo neměl. Já vím, že byly snad dva páry v Čechách, co jakoby vím, že to jeden měl Petr, který ti prodal a pak ještě někdo měl jeden, to už si nepamatuju. Přesně tak, no. Kdo? Pak tamhle máme Olympiky, který jsem měl třeba taky. To asi přeskočíme, protože tam není úplně co řešit. A pak jsou třeba ty History of Spizike se jmenuje, jestli se nepletu. Ty měli release jenom ve Footlockeru. Tehda. Ty mám taky od Petra. Většinu bot mám od Petra. Těch bylo třeba 12 párů v Čechách, jestli si dobře pamatuju, nebo nějaká taková malá číslovka, ale bohužel to bylo hodně málo. Ty se mi taky se mi strašně líbí. Jsou si sice jakoby hrozně podobný s těma Infra 23, ale zase to červená je úplně jiná. Ten vnitřek je naprosto jako skvělý. Hrozně příjemný, ty detaily jsou na tom naprosto skvělý. A nenošená hlavně, koukám. Nenošená, no. Já už mě vždycky některý připomínala trošku vánoční, jak to byla kombinace tý zelený a červený, jak mi to připomínalo vánoční tenisky. Trochu jo, no. Proč? OK. Ty si držím deadstocku, no.
A tam máme Oreo 5, tohle, to bychom tady fakt byli hrozně dlouho. Tak taxi 12, který jsou taky za mě celkem zajímavý. Tam už se dostávám vlastně k takový dnešní, jakoby dost no, oblíbený jako, botě. Je to drahá bota, ale co není jsou? To pro mě tolik. A jsou jediný jedničky off-whiteový, který máš? Jediný no, mně se jediný jako líbí z té kolekce. Protože víc než třeba Chicago si ti líbí. Mě celkově jako kolorové Chicago tolik netáhne jako celkově. Jasně. Že mě víc baví třeba Brady než Chicago, no, takže jsem jako nechtěl dávat třeba 30-35 tisíc za boty, které úplně nejsou jako podle mýho gusta. No. Chápu, chápu. Pak tamhle můžeme vidět, ty bych asi vytáhl klidně ty Lebrony. Ty vytáhnu celý, ty jsou skvělý. Jsou od The LeBron vlastně jedenáctky. A zajímavý je na tom to, že to byly takový, jakoby, já jsem to vnímal tak jako první What The, který se udělalo tak akorát kusek, že vlastně jakoby lidi je tolik ani nechtěli kupovat, ale zároveň jo, ten, kdo je chtěl mít, tak je měl. Takže to ale takový... postupem času pak resell získali, no. Já jsem je koupil taky tuším za nějakých 6 tisíc asi, nový. A Lebrony přímo jedenáctky byly moje úplně první tenisky, které jsem si koupil, byla to teda jiná kolorové. Ty modrý Gamma Blue jsem měl? Měl jsem takový šedo-oranžový elity. Prodávali jsem myslím, že ještě v basketshopu asi za 3,5 veslevé byly. A když jsem se do toho nějak začal jako angažovat a nějak jsem o tom začal zjišťovat, tak když jsem viděl tuto botu, tak se mi strašně líbila, že vypadala hrozně jako future. Ten tvar mi připadal jako úplně kosmický. Tak proto mě zaujaly jako jedny z prvních tenisek. No. A je to vlastně taková, když se tady kouknu, tak vlastně jako je, no ještě tamhle OK jsou PG, ale jinak je to jedna z mála jakoby vyloženě basketbalových siluet, kterých se hraje, kterou máš v podstatě. A furt jí ještě tady mám někde Kyrie. Ještě Kyriečka, OK. Tamhle dole máme 14 lejný, Flu Game 12, ale pojďme se přesunout zase trošku na jiný úhel, ať se koukneme i na jiný tenisky. OK, už jsme zase na jiný straně pokoje, tady za mnou můžete vidět, že vlastně má celou tu původní trikoloru jedniček, tu poslední, ten poslední, to poslední vydání vlastně a i to předtím. Ale o jedničkách, jedničky jsou super, ale pojďme se asi vrhnout tamhle na ty police, protože tam máme dost zajímavé věci, si myslím. Rovnou to asi můžeme otevřít, bych řekl. A začneme tady od zhora, tamhle bych dal, to bych nechal trošku dozadu možná. Nebo začneme teď? OK, můžeme začít hned. Jsi na to natěšený. Já vezmu rovnou do ruky ty Pure Platinum. Což asi každý ví, co je to za tenisku. Já se zeptám na základní otázku, která by každýho zajímala, kolik si za ně dal. Tak Solar Ready jsem vyměnil. Aha. Jsem měl fakt dobrý trade. Vyměnil jsem je za Easy 750 a 2350 první. Aha. A doplácel jsem asi 2000, takže asi nejlepší trade v životě. Aha. To je hodně dobrý. No. A platiny ty jsem kupoval tuším za nějakých 45 tisíc zhruba. Což taky není úplně nejhorší cena na Easy 2 ve stavu lepším, než byly vlastně. A ty jsi celkem i dost nosil, nebo jakoby... Jo, nosil jsem je, no. Nosil jsem je taky, protože to prostě vlastně... mi bylo líto se s nima prostě někde jako neukázat. Je to fakt jako bota, za kterou se člověk otočí, no, a každý prostě ví. Teď se nechci hádat, ale myslím si, že vlastně ty a Rytmus jste jediný, kdo má oba páry? Nebo ještě někdo má v Čechách? Teďka v Čechách už jsem viděl pár lidí, že jo, mají. Že měli oba? Že mají oba, no. Myslím, že o jednom člověku vím určitě, ale že by měli jakoby celý pack i s Red Octobrama, tak to ne. No, jak to samozřejmě s Red Octobrama, já počítám jakoby jako původní vydání tady ty dvoje. No, třeba jedničky tě nelákaly? Jedničky se mi nelíbí. Se nelíbí ten tvar. Já jsem měl možnost už vlastně mít v obě colorway z těch Easy jedniček, ale nechtěl jsem je, no. Bylo to kolem asi 20 tisíc jsem měl. Jako nabídku, ale mně se jako nelíbí, takže jsem mi do toho nechtěl dávat ty peníze. A s tím, že vlastně lidi věděli to, že máš, přicházely i tobě nabídky třeba od někoho z Čech, že by od tebe koupili? Když jsem je měl třeba na Fashion Deale, nebo na Tenniscology, tak občas přišel nějaký cizinec a ptal se mě na cenu, ale jako nikdo nenabít nějakou přesnou částku, jenom se ptali, jestli bych je prodal nebo ne, samozřejmě jsem řekl, že jako určitě ne. Nikdo nenabít realistickou částku? Ne, tak nikdo, no, nikdo si. Jasný. Neodhodlal. OK. Tady. Tam máš jedenáctky, to jsou předpokládám 2011. Ty jsou 2011. Concordy. Ty taky hodně můj oblíbený pár. No, to už si nespomenu, taky kolem 5-6 tisíc a byly v podobném stavu, jak jsou teď. Já jsem měl právě taky, akorát jsem je potom prodal, protože jsem zjistil, že prostě ty jedenáctky bohužel tolik neunosím.
A měl jsem jaký od Petra, shodou náhod. A jaký, tyhle to byly přímo Petra, ten nosil on a pak mi je teda prodal. Jo, to byly přímo. Přímo jeho, no, protože máme stejnou velikost, takže si kolikrát často prostě prodáváme váry. No. A co říkáš na ty nový teď, jak vyšly? Jak zvýšili tu patent ladder a tohle? Ten zvýšený patent ladder mi z začátku trochu vadil, ale pak po Space Jamech jsem si na to jakoby zvyknul, jak jsem měl díl na očích a už mi to nevadí. Docela se mi to i začíná líbit, ale víc nosím samozřejmě tyhle ty než ty nový, no. Ty nový si zatím držím v deadstocku. Aha, ok, cool. Pak tam vidíme vlastně ty goldy, což lidi si hodně pletou, protože oni, ty co vycházeli a byly vlastně general release, tak byly vlastně takhle vypadaly. Yep. Měli tu, byly to jako goldous patent letter, ale tady to jsou vlastně ty what the. A k ním se váže taková jako zajímavá story, že hrozně lidí se myslelo, že to bylo první kolabo Jordan a Union LA, protože oni dropovali během nějaký události a ono šlo o to, že Union LA je měl jenom předprodej prostě o nějaký dva měsíce dřív a lidi se hrozně mysleli, že je to Union LA kolabo, ale nakonec nebylo, což je celkem zajímavý. Ale koukám, že nenošený. Nenošený, no. Tenhle ten je nebezpečný, ta patent leather. Ta patent leather přes to celý je hrozná. Hned se to zlomí, já jsem si jenom vyzkoušel, jsem se v nich jenom jako postavil. To se vůbec nedá ani nosit, to je vyloženě jenom výstavkový kousek. Zdravíme Adama, ten nenosí. Já jsem měl dvakrát třeba. pod tím hned OVOs. Taky celkem zajímavý kousek, který moc lidí v Čechách nemá. Nemá ho moc lidí, ty jsem taky kupoval Petra. Ty jsem měl v marketu, myslím si. Dával jsem za nějakých, tuším, 12 tisíc, to bylo asi. Já vím, že víc lidí spíš v Čechách mělo třeba ty desítky, ty černý a bílý, že Homer nosil ty bílý. Jo, ty se ty tady hodně kolovaly i mezi lidmi, ale desítky se mi jakoby tolik nelíbí, mám radši dvanáctky. A i celkově se mi jako líbily mnohem víc. To zpracování je taky skvělý, krabici mají jaký hodně nádhernou, hodně, jako hodně si hráli s detailama. A co teď říkáš na to, že ten deal vlastně s Drakem jakoby padl a teď se neví úplně, jestli teda, protože občas nosí něco Adidas, občas ho vidíme v něčem od Jordanu, někdy Nike, taky tak zvláštní. Jakoby trošku se možná ani nedivím, protože mně přijde, že ho jakoby trošku podceňovali a dávali mu jakoby horší jakoby modely a moc si s tím jako nevyhráli. Přece jenom ta bota je hezká, ale zase to není nic jakoby extra, není na tom jakoby zprva vidět, že to prostě OVO. No. Ale zároveň on i sám vlastně, co měl třeba ty Duke PE, ty vlastně ty černomodrý a ty bílomodrý, tak si sám vybíral modely jako 15 a takhle, takže ono je to dost možná i trošku v něm, že to bylo naopak, že chtěl tady ty modely, které jsou nepopulární a oni možná si jim nechtěli udělat. Je to možný, ale ten design jakoby určitě možná mohl udělat i líp, si myslím. Jasně, že byl omezovaný tím, jaký možnosti měl vlastně na tom pracovat. Byl omezený takový. Yes. Pod tím máme Brady 11, které jsou z roku 2012, předpokládám, myslím. Tohle je můj nejstarší pár, ty jsou z roku 2001. A 2001, OK. Což jakoby to vypadá celkem dobře. Jsou v hrozně dobrém stavu na to, jak jsou starý. To jsem si právě myslel, že jsou to novější. Takže tohle je vlastně můj jakoby nejstarší pár, který tady ve sbírce mám. To si taky hodně cením. A je to nejstarší vůbec, nebo jsi měl třeba v rukách i starší, akorát si ho potom prodal? Nevlastnil jsem nikdy starší model než rok 2001. Hele, my vlastně, když tamhle nahoře jsme se bavili chvíli o těch třináctkách, tak si řekl, že to byly tvoje první Jordany. Kdy vlastně se začal zajímat o tenisky, tak jakože fakt hluboce. Samozřejmě předpokládám, že do té doby si nechodil boss, ale když se fakt o to začal zajímat hodně? Tak úplně, když jsem se o to začal zajímat, tak to byl konec roku 2014, tam to začalo, tam jsem se do toho fakt hodně ponořil. A tam to začalo pro první Jordany, který jsem si koupil nějak před Vánocema a už se to sypalo, už to jeli jedny za druhým. A shodou okolností zrovna první Jordany, co jsem si vybral, byly třináctky, no, což je takový dost neobvyklý zrovna na první Jordany. Jsou gaučovky, klasický. No. A tak on ten model je prostě jako jak pro koho nositelný, no, je to super bota, ale je, ne, je skvělá, je pohodlná, dobře se nosí. Svědčí, bohužel. A vlastně ty k tomu máš i ty jedničky, který máš někde tamhle. To vycházel vlastně pack 13 jedničky, bylo to jako Birmingham Barons, což byl tým, za který Michael Jordan hrál tu svoji slavně neslavnou kariéru jako baseballista, kdy chtěl jít šlépějí svého otce, ale moc to nepovedlo. Dole Black Cement, ty trojky, což byl velký release vlastně minulý roku konečně. Velký general release, no. Nike Air na patě, i když toho bylo hodně, tak stejně je to skvělá bota. Stejně je to skvělá bota. A je to nutnost. Je to nutnost mít, myslím si, že každý sběratel by je měl mít ve sbírce.
kdo si je nekoupí nebo tím nějak opovrhuje, tak prostě pro mě jako není úplně sběratelné. Je to prostě fakt skvělá teniska. Hele, když se koukneme vedle, tak tam už máme takový novější věci, dá se říct, krom těch Dornbackerů, to už je taková jako, ne úplně stará věc, ale spousta lidí podle mě, kteří to sledují, taky úplně nebudou znát. Ale pár, které mě zajímá, je dole, že to je custom vlastně, to je custom, od Michel. Jsem si nechal udělat přesně tak od Michel. To jsem ještě neměl žádný jakoby jedničky z Off-White kolekce a ty jsem si nakreslil sám, ještě, když ještě vlastně vyšly teprve Chicago. Tak jsem si je vlastně navrhl a ten návrh jsem asi třikrát změnil, nejdřív měli být takový jako celobílý a pak jsem viděl, že prostě ohlásili celobílý, říkám, tak to ne, to nechci. Pak jsem si udělal jakoby fragmenty a nakonec jsem to změnil jakoby na takovýhle jakoby top 3, no. Vlastně Michel dělala i klasický fragmenty, ne jakoby off-whiteový, ale vím, že dělala fragmenty, které vypadaly celkem dobře, byly udělaný. Já jakoby hodně mám rád custom, mám jich víc. Nechám si jakoby čas od času nějaký custom udělat, který si prostě nakreslím, vymyslím. Jasně. OK, super. Pak nad tím máme vlastně PlayStation i Paul George, který měli taky takový hype, dá se říct, hodně lidi to lovili, protože věděli, že je to kolabo s PlayStationem, jo. Ale zároveň pro ty lidi je to i těžko nositelný, bych řekl, jak je to jako basketbalová silueta. Je, no, není to úplně jakoby na běžný nošení, no, přece jenom, jakoby ve všech basketbalových siluetách mě po nějaký době to trošku jako začne bolet, no, jak v tom člověk jenom prostě chodí lehce, no. Že to je taky spíš jako výstavka a jak to má na zapínání to svícení v tom logu, tak to není dobíjecí, má to nějaká svítivost asi 400 hodin a pak prostě smůla. Pak bys musel rozpárat baterku. Musel rozpárat a nechat si měnit baterku, takže to úplně nechci nosit to svícení, no. Jasný. Tamhle Cactus Jacky, Travisovo kolabo vlastně na Jordanech. Co říkáš třeba na ty jedničky teď? Budeš je chtít? Takový tak hnědý, jo. Ty hnědý se mi nelíbí. Nemám moc rád hnědou barvu, moc mě to neoslovilo. Líbí se mi to, jak jakoby prohodili ten swoosh, že si s tím zase jako pohráli, udělali takový jako trochu reconstructed model, ale nelíbí se mi ta barva, no. Kdyby vycházeli v této modrý, jak je to skvělý, protože já víceméně víc mám jako rád modrý boty, než no, máš rád úplně ty zemitý barvy. Ty zemitý barvy úplně nemusím, no. To mi spíš sedí víc k easyčkům, ty zemitý barvy. Tam se to vyloženě hodí. Si k tomu složit i ten outfit, všechno, ale na Jordanech se mi to co nelíbí. Dává to smysl. Tak, teď mám v ruce Dornbacker 8. To je asi taky jedna z bot, kterou jen tak nikdo tady nemá a vlastně ani neví, co to vůbec jako Dornbacker je. Je to vlastně program v Americe pro nemocný děti, přímo ta nemocnice se jmenuje Dornbacker. No je to byl nějaký, podle nějaký doktor nebo něco, je to vlastně klinika pro nemocní děti s různýma jako vážnějšíma nemocema. A Jordan Brand vlastně každý rok si vybere pár dětí, kteří si nakreslí vlastně svý návrhy, vyberou jim nějaký modely a nechají jim si nakreslit vlastně tu botu, jakých přesně budou chtít a podle toho to vyrábějí. Tam třeba, když se koukneme do minulosti, jak tam byly třeba čtyřky, které mají na jazyku Supermana, spousta lidí, kteří to vidí, jak se občas myslí, že jsou to fejky, ale opravdu existuje to vlastně Jordany, který navrhují děti. Hele, věc, která mě zaujala, kterou jsem viděl, tak je to, že vlastně mezi těma Jordanama všema a těma general releasema zároveň mezi tím hodně jako hype věcma máš vlastně i naší kolaboraci s Kangaroo. Co jsi na to říkal, když najednou jsi se dozvěděl, nebo když vyšlo na Power, že první obchod československý bude mít oficiální kolabo s nějakou global značkou jako Kangaroo? Co jsi na to říkal? Tak já jsem si řekl, že jakmile bude nějaká kolaborace s Foodshopem, téměř jakákoliv by byla, takže si je chci prostě koupit, že to bude takový jako začátek, prostě první kolabo český. A když se mi budou aspoň trochu líbit, tak si je fakt koupím. A tyhle se mi zrovna fakt líbí. Hrozně jako by se mi líbí. Jsi měl na sobě? Měl jsem je, nosil jsem je, no. Měl jsem je na otvíračce vlastně prodejny. Tak líbí se mi tam vlastně taková tam do tyrkysova barva hrozně, to mě tam zaujalo nejvíc a i ta burgundy, která taky jakoby úplně nenosím, ale v tom spojení hraje to do sebe hraje a to spojení se mi strašně líbilo a jsou to vlastně jediný a první Kangaroo, který jsem si koupil asi. Ty jsi koupil vlastně i ten kolektorský box, kde máš ten půl litra. To už jsem si řekl, že když už, tak musím mít ten box celý, no. Takže to máš komplet. OK, tak teď mám v ruce Stealth 5, to už asi nikdo nebude pamatovat, takhle starý release, jsou z roku 2006. Jsem kupoval taky za strašně málo, kolem asi 4000, takže úplně nádherná cena na takhle starý Jordany ve skvělém stavu. Měl jsi na noze nebo neměl? Neměl, mám je furt v deadstocku,
Uh-huh. Už mají jako hodně zažloutlou tu sol, ale... Je to zrovna hezčí u těch starších releaseů. I u těch šestek se mi to líbí. Se mi to líbí víc. Ale vidím, že právě jak sbíráš ty starší Jordany, já si pamatuju, že třeba konkrétně ode mě si kupal 23 a 2009. Měl jsi třeba předtím jakoby tu ideu o tvý sbírce, že si chtěl mít jakoby všechny z těch hlavních modelů jakoby? Měl a furt mám. Furt máš? Chci to jakoby třeba do těch 15, 16 to chci mít jakoby... Aspoň jednu colorway třeba. Aspoň jednu colorway, přesně. Chci mít aspoň jednu colorway, ještě mi jich jakoby pár chybí, no, protože jsem ještě nesehnal jakoby model, který bych zrovna přesně chtěl. Jasně, jasně. Hele, tady za náma zase se potvrzuje to, že si milovník 4, jak máme tady ty royalty, týly, které už jsou starší, white cementy, vlastně pure money, 12 mástry, ty tinkry, animal, který teda jsme viděli už v hodně sbírkách, ale zároveň je to i takovej, že když je člověk může mít, tak why not. Ale tady nahoře máš vlastně nějaký zajímavější releasy, můžeš začít od těch jedniček klidně. Co těch Nigelů, tak ty Nigely ty pro mě jakoby dost znamenají, protože já jezdím na BMXku, takže pro mě jakoby Nigel velká inspirace, už jako tím, že prostě on taky takový sběratel je. Vozí to na kole, vozí vlastně jedničky a když jakoby hlásil tuhle kolaboraci, tak to mě prostě úplně zvedlo ze židla, říkal jsem si, tyhle, ty musím mít, prostě to je skvělý. A třeba ty, jelikož jezdíš, myslíš, že se v těch jedničkách jezdí jako dobře? Jezdí se v nich dobře, jo? Mám na kole jedničky, koupil jsem si vlastně, teď tuším Hyper Rally asi snad. Aha. Měl jsem asi za nákupku, takže mě to tolik nemrzelo, že jezdím na kole, ale dal jsem si značila inspiraci a jezdím v nich třeba půl roku, jezdí se v tom fakt jako dobře. Aha. A tady ty jsi teda na noze? Ještě neměl, no. V těch chci taky, ale začít jezdit, chci v tom natočit vlastně celý BMXkový edit, no. Teď pojďme na dvě boty, které jsou v kolaboraci. Dneska nevím, jestli říct nechvalně známou, ale vlastně se značkou Supreme, o kterých máš mimochodem i spoustu doplňků, ale řekl bych, že tady z těch dvou je pro mě třeba nejzajímavější tady ta teniska. Určitě Fumpose IT, no. Já jako celkově tu silu, tu Fumpose IT mám rád. Hodně hezky se mi to nosí, akorát to teda sedí trošku divně. No, ono, jak je to z té formy. Je to takový hrozně robustní, ale jsou skvělý, jako určitě. Chtěl bys tomu třeba to oblečení? Nosil bys to jako ty kratěsy a ty šatky dohromady? Měl jsem šanci mít celý ten pack oblečení přímo k této barvě a nekoupil jsem si to, už by to bylo jaký přeplácený mi přijde, no. Milan Fleck takový. No. Definitivní piece Milan Fleck. A pak tady máš ty pětky, který vycházel vlastně ještě černý a bílý. Ty černý bílý, a bílý, no. Bílý kožený, černý byly z Nubuku. A tady to jsou nějaký textom. Já jsem původně chtěl vlastně ty černý, a nebo nejhustý bílý, ty kamo se mi začátku nelíbily, ale pak jsem měl šanci je vyměnit a taky úplně jako skvělou nabídku. A ve finále se mi jako začaly hodně líbit ty kamo, takže to jsou vlastně teďka jediný z toho packu, který mám. Tak stane, že člověk změní názor. Jo, přesně. OK, to by bylo pro tohle video všechno. Samozřejmě mohli bychom pokračovat dál a bavit se o teniskách další hodiny a hodiny, ale musíme tomu videu dát nějakou koukatelnost. Takže my ti děkujeme, že jsme mohli přijít, že jsi nám ukázal svoji sbírku. Určitě sledujte Patunu na Instagramu, bude v popisku a jestli chceš něco říct divákům. Asi nic. OK, takže se mějte a uvidíme se zase příště v nějakého videa.